Zdravíčko lidičky, tady je Johnny Preurino a já vás vítám u další epizody Pokémon GO s Prájou. V dnešní epizodě budeme pokračovat tam, kde jsme včera skončili a podíváme se na zbytek Pokémonů v generaci 2. Jako další z Pokémonů je tady můj oblíbený Heracross, kterého jsem hrozně žral. To je prostě úplně super Pokémon, má obrovský útok, je to bug a fighting. Něco podobného jako Pinsir, akorát je prostě úplně, oh my god, on vypadá úplně úžasně. Já vím, že jsem ho Pokémon Silver, jsem ho scháněl neuvěřitelně dlouho, protože ten musí, toho získáte tak, že musíte přijít ke stromu, použít nějakého Pokémona, který má, myslím, že headbutt, narazit s ním do stromu a on možná vypadne. Jenomže než vypadne Heracross, tak to trvá hrozně dlouho, protože on má hrozně malou šanci na to, že se vám objeví, takže předpokládám, že bude hrozně vzácný v Pokémon GO. A jeho CPčka 2060, takže podobné jak Scyther nebo Pinsir, výborný Pokémon, moc se na něho těším. A teďka přichází pro mě největší zklamání. Sneasel, tady tenhle ten zabiják je teda můj nejoblíbenější Pokémon všech dob. Jako toto je taková bomba. Vypadá úplně nádherně, je to Dark Lasička a ještě k tomu Ice. To typování je úplně šílený. Sneasel se potom vyvíjí ještě na Weavile, jo, je to tak, na Weavile, ale teďka tu evoluci nemá. No a proč ho mám tak hrozně moc rád? Protože v době, kdy jsem hrával úplně nejvíc aktivně Pokémony, jak jsem byl jako mladý kluk, tak Sneasel byl nejsilnější karta, která vyšla, právě jak vyšla generace 2 do Pokémon Trading Card Game, a to proto, že on měl útok, že si hodíš kostkou a když ti padne, jako dobře, nebo hodíš si mincí a když ti padne, tak dáš 20 za každého Pokémona na lavičce. Nebo spíš si házel za každého Pokémona na lavičce. Takže když si měl 5 Pokémonů na benchi, tak Sneasel si hodil prostě 5x a mohl dát až za 100 damage. Tehdy to bylo absolutně šílený, nebyl se fakt rychle a hrálo se to tak, že na lavičce vám seděli baby Pokémoni, na které se nedalo pořádně útočit, no a Sneasel to tam jenom pleskal. Ta karta byla hrozně drahá a prostě na Sneasela mám super vzpomínky. A Sneasel, proč je to zklamání? Protože on jde jenom na 1354 CPček. Doufám, že to vymyslí nějak, ať je použitelný, anebo že to bude takovej zabiják jako Parasect, protože na Sneasela se hrozně moc těším. Nezapomeňte mi vy napsat do komentářů, na kterého Pokémona se vy nejvíc těšíte. Tak, teďka už přicházíme k velkým býcům, a to je Teddy Ursa a Ursaring, kteří můžou jít až na 2648 CPček, což je ještě víc než Slowbro. Je to teda normál typ, ale prostě obrovský medvěd trhač. No, Teddy Ursa jenom malinký medvídek, který jenom žere med, ale Ursaring, ten už potom stojí za to, to je hodně velký zabiják. Slugma a Makargo, ti byli vždycky hrozně dobří, je to ohnivý slimák, ale tady jako bohužel jenom 1523 CPček, to je hrozně málo, to je absolutně nepoužitelný. Jako když já teďka se podívám na svoje Pokémony, co mám, a všichni jsou nad 2000 a co je pod 2000, to ani pořádně jako nedávám do gymu a nic, a teďka takovýhle bombastický Pokémon přijde s tím, že může být jenom 1500. Doufám, že teda tady tenhle ten systém CPček, co teďka někdo vypočítal podle jejich ataku a tak dále, to je nějaká rovnice, která jakoby převádí statistiky z Game Boye do Pokémon GO a podle toho jim určuje CPčka. No a bohužel nevím teda, kdo si s tím dal tu práci, ale říkám, webovka, kterou používám, je Pokémon GO Hub, tak doufám, že se pletou. Protože aby měl Makargo jenom 15 CPček, to je fakt hrozně málo. Takže tady tyhle ty CPčka neberte jako danou pravdu, ono se to ještě, dokud to prostě nebude ve hře, tak se všechno bude moc změnit. Je to spíš jenom takový prozatímní, no ale doufám, že se tam něco upraví, protože nechci, aby měl Sneasel jenom 13 CP max, to je nesmysl. No a tady přicházíme ke Svinubovi a Pilosvince, co jsem říkal, že jsou bombastičtí vánoční Pokémoni, kteří jsou Ice a Ground. Pilosvinka jde až na 2189, takže docela použitelný Pokémon, Ice super proti Dragonitům. Corsola, to je zase takový jenom zápis do Pokédexu, jo, Rock, Water, no, fajn jak Omanyte, ale jenom 1400 CP max.
No a to navíc to maximální CP, jo, ať to někoho neplete. Maximální CP jsou CPčka, který ten Pokémon může mít maximálně vypowerupovaný, wonder, ale když vy jste level 40, takže když třeba já bych vzal tady tuhle tu Corsolku na mojem levelu a vymaxoval ji úplně na max, tak ona třeba může být 900, jo. Raymorite a Octillery, no to je takový prostě jednoevoluční Pokémon Water, něco jak Slowpoke, ale ty jdou na obrovský CPčka 2565. Hype pro Chobotnici. Chobotnička bude hodně dobrá a Remoraidy, až uvidíte, hnedka je nachytat, protože ti budou hodně silní. Delivery Bird, toho jsem zmiňoval, taky na Vánoce, ten nosí dárečky. No a Delivery Bird, ten bude jenom 1000 CP. Prostě mně přijde, že tady v téhleté sadě je každý druhý Pokémon s CPčkama na tom jak Diglett anebo Chansey. Manatee nebo Mantine, jak by se to dalo přečíst, tak to je Water Flying Pokémon, který je teda Rainrock, nikam se nevyvíjí, ale můžete si všimnout, že má pod sebou Remoraida. Manatee a Remoraid jsou takový dva Pokémoni, kteří jsou furt spolu, takže třeba je najdeme i v Pokémon Go společně. No a ti bohužel jdou jenom na 1650, což je málo. Tak samo i Skarmory 1650, což je Steel Flying Pokémon, který byl hrozně silný. Já vůbec nevím, proč jim dávají prostě tak málo těch CPček. Doufejme, že se to teda ještě změní a tady tenhle ten seznam, co tu vidíte napravo, nebude teda úplně odpovídat realitě, protože by to chtělo, aby šli třeba na 3000, aby to byla sranda. A teďka Pokémoni, kteří jsou určitě oblíbení u mnohých z vás, a to je Houndour a Houndoom. Tady tenhle ten Pokémon, teda když si trošku rozložíme to jejich jméno, tak Hound je pes, ale ne úplně jenom tak ledajaký pes. Hound je lovecký pes, nebo ohař. Jo, to jsou houndi. Takže to jsou prostě lovečtí psi a doom znamená zkáza, takže to je lovecký pes zkázy. A taky tak vypadá, je to prostě nádherný Dark a Fire Pokémon. Úžasné typování, super cool Pokémon. A v Pokémon Go bude teda taky super, protože jde až na 2371 CP, což teda není úplně nejvíc, ale buďme rádi, mohl mít jenom 1500. Houndoom, super cool Pokémon. Kingdra! Kingdra je ten Pokémon, na kterého se všichni těšíte, protože Kingdra půjde až na šílených 2671 CP. Je to evoluce ze Seedry, takže když se na ní tady podíváme, takže je to normálně horsí Seedra a potom Kingdra, která získá teda ještě dračí typ, takže bude efektivní i na Dragonita a je to další prostě drak do hry. Zase už to není jenom Dragonite, ale teď už je to i Kingdra a bacha na to, Kingdra jakožto drak se bude moct naučit Twister. Držím palce, až když vyjde generace 2, tak když ji budete vyvíjet, tak ať nechytnete Twister, jak já třeba na Gyaradosovi. No a Phanpy a Donphan, to jsou prostě opancéřovaní sloni, kteří byli teda vždycky silní. Oni měli Rollout, což ještě Rollout má taky jeden Pokémon, Miltank. No a oni si jak se začnou valit, prostě kutálet, tak nabírají na síle a každý ten útok je potom silnější a silnější. A docela by mě zajímalo, jestli to přidají třeba i do Pokémon Go, něco takového, že by to mohl být třeba charge move, ale že by stál třeba jenom 30 energy a že každým použitím toho rolloutu by se zvyšoval damage. To by mohlo být hodně zajímavé a doufám, fakt doufám, že si s tím Niantic vyhraje a nebude to jenom klik, dobré. Že tam dají trošku nějaké zajímavější věci. A Donphan, teda jak tady můžete vidět, 2444 CP, to není málo, to je jak Slowbro skoro. A teďka největší překvapení, prostě. Porygon. Super vzácný Pokémon, já jsem ho teda viděl jenom dvakrát, chytil jenom jednou a candy na něho nemám teda vůbec moc. Ale sháněte ty candy, protože Porygon 2 bude na šílených 2653 CP. Takže z Pokémona, který byl doteďka nepoužitelný, se stane Pokémon, který bude absolutně šílený. Je to teda normál, ale Porygoni byli vždycky známí tím, že měnili svoje typy, že dokázal měnit svoje typy a typy nepřátele. Bohužel Porygon nic takového teďka v Pokémon Go neumí, ale zase by bylo dobré, kdyby tam něco takového implementovali. Třeba, že změň typ Pokémona třeba na
Fire, Water a tak dále. Oni prostě měnili typy svoje a nepřátelského Pokémona. No, jak to implementovat do Pokémon GO, to fakt nevím, ale byla by to sranda. Jo, jinak získává ještě další evoluci, Porygon Z, ale ten je až za dlouho, na toho zatím můžeme zapomenout. Stuntler, náš sobík, toho jsem říkal, že uvidíme o Vánocích a doufám, že mám pravdu. No ale Stuntler je taky takovej Pokémon jenom na ozdobu. A ne, bacha na to, ten může jít až na 2141 CP? No, to bude jak Magmar nebo něco takového. Já jsem myslel, že bude mít tak maximálně 1000 CP, ale on ne, pán se nezdá. No a další Pokémon typu Chansey. Smergle. Maximální CPčka 537. S ním budou muset vymyslet fakt něco super zajímavého, jinak ten Pokémon bude fakt jenom na okrasu. On měl ability, že on maloval a dokázal jakoby obmalovat Pokémona a vzít mu jakoby jeho kouzla a nevím co všechno. Ale bylo by třeba zajímavé, kdyby převzal třeba útoky od enemy Pokémona, když s ním půjdete do battlu nebo něco takového. A doufám, kurník, musí v té Pokémon GO generaci 2 udělat něco, ať je to zajímavý. Tady říkám spoustu zajímavých věcí, které by se tam dali implementovat. Doufám, že Niantic něco zajímavého vymyslí. Tyrogyu a Hitmontop. To teda není evoluce, nebo je, ale nejsou to takhle Pokémoni dva spolu. Tyrogyu je baby Pokémon, který se vyvíjí jako Eevee. On se vyvíjí v Hitmonchana, Hitmonlee a Hitmontopa. Takže když budete mít Tyrogyuho, tak zase za nějaký určitý počet candy z toho uděláte buď to Hitmonchana, Hitmonlee nebo tady Hitmontopa. No Hitmontop je takovej breaker, on se furt tak točí jak káča. No a Hitmontop může jít jenom na 1515 CPček, což je úplně stejně jako Hitmonchan a Hitmonlee. Takže bohužel tady tihleti zabijáci nebudou dobrý. Smoochum, to je baby Pokémon od Jinx, Elekid samozřejmě od Elektrabaze a Magby od Magmara. Jsou samozřejmě baby Pokémoni, takže ti mají celkem malé CPčka, ale když na to tak koukám, ne úplně nejmenší. Elekid 1166, to je docela dost. Magby až 1270 na baby Pokémona, to je teda fakt hodně. Jako další Pokémon, Miltank, kravý Pokémon. No, jestli jste někdo hráli Pokémon Silver nebo Gold, tak máte tady na tohletoho Pokémona velmi špatné vzpomínky, protože tohleto byl Pokémon od Whitney, která byla gym leader v Goldenrod City. A ten Miltank byl úplně nejtěžší Pokémon na prostě na battle ever. Jo, všechny trenéry a gym leadery předtím jste projeli úplně, jo, rychlovka, ale Miltank, na toho jste museli trénovat prostě kolik hodin a hodin strávených u toho, abyste mohli porazit Miltanga. On měl totiž ten rollout, zase, že se roluje a nedal se porazit. A k tomu jsem našel takový zajímavý obrázek teďka na Google. Goldenrod City Gym. Vítej v pekle a užij si to. Jo, to je ta Whitney a přímo ten Devil Miltank za ní. No, je to takovej hodně ďábelský Pokémon a byl fakt šílený. A Whitney byla jeden z nejtěžších gym leaderů, Silver a Gold. A tady Miltank může jít na 1917 CP, což není úplně málo. No ale Pokémon, na kterého jste se asi těšili, protože je to další Pokémon z generace 1, který se vyvíjí, Blissey na 1234 CPček. A jak známe, Chansey, tak tady tenhle ten Pokémon bude mít tak tisícovku životu. To bude šílený super tank a možná tady z Blissey už si užijeme i nějaké gym battle, protože tohle to dáte do gymu, bude to tam mít tak fakt minimálně 500 životů a bude to tam stát jak zeď. What's up? Kam jdeš? Tři legendárky, to jsou jak legendární ptáci, taky bleskovej, ohnivej a vodní. Suicune je teda můj nejoblíbenější, tak samo jak Articuno v první 150. Ti jdou docela na zajímavé čísla. Suicune 2900, Entei 3200 a Raikou 2900. No v Pokémon GO prostě už to tak bývá, že ti Fire Pokémoni jdou na hodně vysoká CPčka, protože mají šílený útok a tam v té rovnici, co vypočítává ty CPčka, ten útok tam hraje docela velkou roli. No a teďka dámy a pánové, přicházíme k tomu největšímu
zabijákovi, co se týče CPček. A to je Larvitar, který se potom zakuklí v Pupitara. A potom uvidíte největší bestii. A to je Tyranitar. Tyranitar je prostě nový Dragonite, akorát ještě silnější než Dragonite, protože může jít na 3653 CPček, což je ještě snad o 200 víc než Dragonite. Je Dark a Rock a je to úplně největší, prostě mindblow Pokémon, je to obrovský drsňák. Mohli jste ho najít v Silver Gameskách a Gold Gameskách, až jste porazili všech 8 trenérů a šli jste na Victory Road, tak tam se dali najít Larvitaři. No a další dvě legendárky, které tady máme, něco podobného jak Mewtwo, je Lugia a Ho-Oh, kdy samozřejmě Lugia byl pro Silver verzi Pokémonu, Ho-Oh byl pro Gold. Já jsem teda měl rád Lugiu, já jsem miloval Silver verzi. A Ho-Oh je Fire, já ty Fire Pokémony moc nemusím, ale tady to jde vidět, 4200 CPček, úplně absolutní... Oh, master. Lugia, to je na tom trošku hůř, tam má 3613, no nic moc, ale to je Psychic a Flying, takže psychický Pokémon, něco jak Mewtwo, Ho-Oh. Toho viděl dokonce Ash v prvním díle, snad úplně v prvním díle všech Pokémonů, tak Ash tam viděl Ho-Oh, jak prolítával. Ono už na tom, v té televizní series, tam se proplítají ty Pokémoni z té generace 2, i když jsou tam jenom Pokémoni z generace 1, a to je právě, že se tam objevil hnedka v prvním dílu Ho-Oh a potom tam má místy Togepiho, že jo. No a potom je tady něco jak Mew, a to je Celebi, to je takový malinký cute Pokémon. No a Celebi je teda Pokémon, který je ochránce lesu. A tady je to takové zajímavé, že ten Celebi je takový Pokémon, který je a není v generaci 2, tak samo jako Mew je a není v generaci 1, že jo? My všichni víme, že teda je součástí generací 1, ale když byly ty první hry a první plakáty Pokémoni a tak dále a prostě prvních 150 Pokémonů, tak tam Mew nebyl. Ale je součástí generace 1 jako 151. Tak úplně tak stejně je a není Celebi v generaci 2, protože je to 251. Schovaná legendárka, schovaný legendární Pokémon. Já moc doufám, že se vám tady tahleta epizoda líbila. Takový rozbor a představení generace 2. Pokud jo, nezapomínám nechat obrovský like a dát subscribe, ať už nikdy nic neuteče. A já se s vám uvidím zase v další epizodě. A doufám, že už jste připraveni na zimu. Já už určitě jo, já svoji beranici už mám.